Teplota vzduchu minus 3 stupně Celsia, teplota vody necelé 4 stupně nad nulou. Ideální počasí pro otužilce. Při letošním memoriálu Alfreda Nikodéma se jich ve Vltavě zaplavalo 126. Nejstarší otužilec Ladislav Nicek překonal rakovinu a letos oslavil 95. narozeniny. Buď to jste to dostal jako dar z nebe, anebo to prostě udělalo to vaše zimní plavání. Na nejdelší trati 750 metrů vyhrál David Čech. Ten jako první středoevropan přeplaval kanál La Manche z francouzského pobřeží k anglickému a zpět. Teď ale dlouho netrénoval a ledová Vltava pro něj byla velkou výzvou. No to možná vypadalo, že to bylo, já nevím co, ale necítil jsem se nějak zvlášť dobře, spíš jsem to protrpěl. Nejrychlejší plavkyní na stejné trati byla Dana Pročková. Výkonu, který předvedli u severního cípu Slovanského ostrova, přihlíželi davy Pražanů z Mostu Legií a z nábřeží od Národního divadla.